Výukové video souhrnné opakování je průřezem části učiva českého jazyka na druhém stupni základní školy. Obsahuje vysvětlení základních pojmů z oblasti tvarosloví a některých pravidel pravopisu. Nejprve si pojďme zopakovat, co znamená v češtině pojem hláska a písmeno. Abychom mohli tvořit česká slova, musíme použít písmena, která buď vyslovíme hlasem a vznikne mluvené slovo, a nebo je napíšeme a vznikne psané slovo. Při mluveném slovu vyslovujeme hlásky, to znamená to, co vyjde z našeho hlasu. Pokud stejné slovo napíšeme, vzniknou nám ve slově písmena. I když se v češtině hodně slov píše tak, jak je vyslovíme, stále máme slova, kdy tomu tak není, a hlavně pro cizince je to velký problém. Pěkně je to vidět u slova měli. Vyslovíme tu celkem 5 hlásek m, ň, e, l, i, ale napíšeme jen 4 písmena m, e, l, i. Takže čeština má hlásky, to je to, co vyslovíme, a písmena, to je to, co píšeme. A aby to čeština neměla tak lehké s písmenky a hláskami, existují v našem jazyce také dvojhlásky. Jsou to vždy 2 hlásky vedle sebe, které my, Češi, vyslovíme jako jednu hlásku. Takže takové 2 osoby, které se vydávají za jednu. Celkem máme v češtině 3 dvojhlásky – au, ou a eu. Jenže ne vždy tyto 2 hlásky vyslovíme dohromady, takže u některých slov toto pravidlo neplatí. A jak tedy poznáme, že je ve slově právě ta dvojhláska, která se vyslovuje dohromady? Rozdělíme si slovo na slabiky, jak jsme to dělali v první třídě, když jsme se učili číst, a pokud jsou au, ou a eu v jedné slabice spolu, je to dvojhláska. Třeba ve slově mouka. Pokud nejsou au, ou a eu v jedné slabice spolu, není to dvojhláska. Třeba ve slově neumím. Jak vidíte, e a u jsou každá v jiné slabice. A když už jsme u těch našich českých slov, určitě jste si všimli, že každé slovo označuje něco jiného. Třeba osobu, věc, činnost, počet, některá slova pouze spojují druhá, a tak bychom mohli pokračovat. A proto vzniklo v češtině 10 velkých skupin, které říkáme slovní druhy. Je potřeba si je zapamatovat tak, jak jdou po sobě, protože když je pak v hodinách češtiny třídíme, používáme místo dlouhých názvů čísla. Mezi slovní druhy patří podstatná jména, přídavná jména, zájmena, číslovky, slovesa, příslovce, předložky, spojky, částice a citoslovce. Podívali jsme se na různé druhy slov, která v češtině používáme. Aby však mohly z těchto slov vzniknout věty, je potřeba některé slovní druhy dát do pádu, aby věta dávala smysl. Čeština používá hned 7 pádů, díky nimž se mění koncovky slov a věty dávají smysl. Opět je potřeba zapamatovat si jejich pořadí. A jaké jsou teda pádové otázky? První pád kdo co, druhý pád koho čeho, třetí pád komu čemu, čtvrtý pád koho co, pátý pád oslovujeme voláme, šestý pád o kom o čem a 7. pád kým čím. Pokud podstatná jména dáme do pádu, změní se nám jejich zadní část koncovka. Pokud si nejsme jisti, kterou koncovku správně použít, pomůžeme si vzory podstatných jmen. Každý rod, mužský, ženský a střední, má své vzory. Mužský rod má vzory pán, hrad, muž, stroj, předseda, soudce. Ženský rod má vzory žena, růže, píseň, kost. A střední rod má vzory město, moře, kuře a stavení. Vzory nám pomáhají určovat i správné koncovky, hlavně když si nevíme rady, zda napsat měkké nebo tvrdé i. Stejně je tomu u přídavných jmen. I ta mají své vzory, které nám pomáhají dát na konec slova to správné zakončení. Jak ale zjistíme, který vzor pro přídavné jméno použít? Dáme si ho do 3 rodů – mužského, středního a ženského. Pomohou nám k tomu slova muž, žena a dítě. Pokud se koncovky u přídavného jména mění, je to vzor mladý, tak jako se mění u vzoru mladý koncovka i, a, e. Pokud se koncovky nemění, je to vzor jarní. Pokud se ptáme čí a jde o přivlastňovací jméno, použijeme podle zakončení vzor otcův nebo matčin. Pojďme se tedy podívat na jeden konkrétní příklad.
Přijeli jen malí kluci. Slovo malý je přídavné jméno. A my nevíme, jaká je koncovka. Napíšeme tvrdé nebo měkké i. Použijeme tedy naši pomůcku muž, žena, dítě a budeme sledovat, zda se bude u slova mladý měnit koncovka nebo ne. Takže mladý muž, mladá žena, mladé dítě, malý muž, malá žena, malé dítě. Koncovka se mění, takže použijeme vzor mladý. Přijeli mladí kluci, jinými slovy, přijeli malí kluci, znamená to, že malí kluci budou s měkkým i. Pomalinku se přesuňme od podstatných a přídavných jmen k zájmenům. Mrkneme se hned na zájmeno já, které se v některých případech, pádech, píše pokaždé jinak. Jednou m-e s háčkem a jednou m-n-e s háčkem. Oficiální pravidlo praví, že pro druhý a čtvrtý pád platí varianta m-e s háčkem a pro třetí a šestý pád varianta s m-n-e. Ale kdo si to má při psaní dávat pořád do pádů a zdržovat se? Pro rychlou kontrolu nám teda poslouží mnemotechnická pomůcka, kdy slovo mě nahradíme slovem Petr. Můžeme i jiným, třeba Pavel. Pokud je ve větě Petra krátce a, tak píšeme m-e, taktéž krátce. Pokud je ve větě Petrovi dlouze, píšeme m-n-e. Hezky to vidíte na níže uvedených příkladech. Pro mě to nedělej. Nahradíme slovo mě Petrem. Pro Petra krátce to nedělej, tudíž m-e. Nikdo o mě nemluvil. Nahradíme slovo mě Petrem. Nikdo o Petrovi dlouze nemluvil, tudíž m-n-e. U zájmen se ještě chvilku zastavíme. Jak jste si už v páté třídě říkali, zájmena jsou slova, která používáme, když chceme nahradit podstatná nebo přídavná jména, případně na ně nějak odkázat. Hodí se to hlavně v případech, kdy máme sklerózu a nemůžeme si vzpomenout na určitý výraz nebo slovo. Takže ve větě přišla tam dívka, nahradíme slovo dívka zájmenem a řekneme přišla tam ona. Zájmena. Podle toho, jakou mají funkci a pro co se používají a co označíme, dělíme do 7 skupin. První jsou osobní, následují přivlastňovací, ukazovací, tázací, vztažná, neurčitá a záporná. Od zájmen se poposuňme k číslovkám, kterými označujeme počet či množství. Tak jako zájmena i číslovky dělíme do 4 až 5 velkých skupin. Jsou to základní, řadové, druhové, násobné a podílné. U tvarosloví ještě chvilku zůstaneme a budeme se zabývat takovým češtinářským šifrováním, které nám s pomocí gramatických, jinak řečeno mluvnických kategorií odhalí, o jaké osobě ve větě mluvíme, zda jich je více nebo je jen jedna, jakého rodu ta osoba je a podobně. Budeme se bavit taktéž o pádech a dalších gramatických kategorií. Teď se podíváme na gramatické mluvnické kategorie podstatných jmen. K nim patří pád, o kterém jsme už hovořili, číslo, jednotné nebo množné, a také rod, mužský, ženský a nebo střední. Stejné šifrování používáme u sloves, tam ale sledujeme, která osoba vykonává činnost, zda je jedna nebo je jich více, v jakém čase se děj odehrává a jakým způsobem je sloveso použito. Zda jen oznamuje, že se něco děje, nebo něco slovesem přikazujeme a nebo podmiňujeme nějakou činnost. Třeba kdybych se byl býval více učil, nemusel bych se teď dívat na toto video. Z mluvnických kategorií tedy rozlišujeme osobu, číslo, čas a způsob. Pro vyšší ročníky pak ještě přidáváme rod a vid. Vraťme se ještě na chvilku k podstatným jménům. Určitě jste si všimli, že používáme pro označení věcí, osob, zvířat a vlastností kolem nás, ale ne vše, co takhle pojmenujeme, je možné spatřit nebo si na to sáhnout. Mluvím teď třeba o vlastnostech nebo pocitech, které pojmenováváme.
I proto podstatná jména dělíme na konkrétní a abstraktní. Konkrétní vidíme všude kolem sebe, ale lze si na ně sáhnout, kdežto abstraktní jsou pouze v naší mysli a fyzicky se jich nelze dotknout. Nyní opustíme tvarosloví a podíváme se krátce na problematické jevy z oblasti pravopisu. Jak jistě víte, čeština patří k nejtěžším jazykům světa, i proto má tolik pravidel a výjimek. Dobrá zpráva je, že pokud tato pravidla zvládneme, nestane se nám, že budeme psát česky s chybami. Výjmenovaná slova nechávám stranou, jejich zvládnutí patří na první stupeň základní školy. My se teď společně podíváme na problematiku psaní předpon s, z a vz. Pro určení správné předpony platí jednoduché pravidlo. Když se budete rozhodovat, zda na začátku slova napíšete s, z nebo vz, položte si vždy základní otázku. Má to směr? Pokud ano, splňuje to směr dolů, dohromady nebo z povrchu pryč? Že jo? Výborně, pak stačí napsat s. Pokud to ale nemá směr nebo to má více směrů, stačí napsat z. Je-li tam ale směr vzhůru, napíšeme vz. I tady je dobré vědět, že i zde jsou takzvaná ustálená spojení, kde správné písmeno je třeba si prostě a jednoduše zapamatovat. Takže zhrabat listí, když se rozhodujeme, jestli s, z nebo vz, zeptáme se opět naši jednu jedinou otázku. Má to směr? Ano. Jaký směr? Dohromady. Píšeme s. Zhořel dům. Má to směr? Ano. Jaký směr? Z povrchu pryč. Píšeme s. Zčervenal. Má to směr? No v žádném případě. Napíšeme tedy z. Dalším pravopisným oříškem je psaní jednoho nebo dvou N. I zde je pravidlo velice jednoduché, je totiž jediné. Pokud na konci kmene základu slova nebo na konci slova najdeme N, tak následuje zdvojování, takže píšeme dvě N. Takže jak vidíte, slovo okno, když dáme pryč koncovku, tak základ končí na N, tudíž okení budeme psát s dvěma N. Ale to by nebyla čeština, aby neměla výjimky. A tady máme rovnou tři. První výjimka je u zvířat. Máme příklad slon. Končí na N, ale sloní píšeme s jedním N. Druhou výjimku tvoří zakončení ík, ina a ice. Například slovo ceník. Správně bychom měli zdvojovat, protože je to od slova cena a máme tam N, ale patří to do výjimky, proto napíšeme jedno N. Totéž platí u slova vinice. A třetí výjimku mají hlavně chlapy. U slova vinen píšeme jedno N, ale u ženy vinna dvě, dítě vinno taktéž dvě a u množného čísla vinni taktéž. No a poslední zastávkou bude psaní U s kroužkem a U s čárkou. Velká písmena a další pravopisné lahůdky si necháme do druhého dílu. U s čárkou píšeme na začátku slov, což už víme z prvního stupně, dále u citoslovcí, po předponách a v druhých částech složenin. Taktéž nesmíme zapomenout na cizí slova, kde U s čárkou může zaskočit uprostřed slova nebo dokonce na konci. Zde je ale dobré dát si pozor na slova, která označují různé věci a jsou jak česká, tak cizí. Typickým příkladem je slovo kůra. Může to znamenat kůru u stromu, což je české slovo a píšeme ho tudíž U s kroužkem, ale může také znamenat léčebnou proceduru, což už je slovo cizí a uprostřed se píše s čárkou. U s kroužkem je potom u českých slov uprostřed a na konci slov. Věřím, že přehled, který jsem v první části opakování zpracovala, vám pomohl vzpomenout si na základy tvarosloví a pravopisu a bude trošičku pomůckou pro další procvičování našeho překrásného jazyka.